Dobrý den, přátelé! Začíná druhý týden nového roku. Připomínám, že roku 2023, a připomínám to proto, protože mnozí, včetně mě, mají se začátkem nového roku potíže se zažitým psaním data. Takže pozor, už je rok 2023. A 9. ledna, což je dnes, má svátek mimo jiné Vladan což je honosné jméno, které má v sobě moc a urozenost pravého vládce. Vládce jméno dělá také ze svého nositele, ten může být vládcem svého života a životních událostí. Mužské křestní jméno Vladan má slovanský původ. Vzniklo zřejmě jako zkrácení na jména Vladimír nebo Vladislav. Vykládá se jako vládce, vladař, ten, který vládne. Základem jména je slovo vlada s původem v srbochorvačtině, která znamená moc. Ženským protějškem jména vladan je vladana, případně vladěna. Vladanů je u nás 972, takže se jedná o 179. nejčastější, tedy nejoblíbenější jméno. Spolu s Vladany dnes ještě slaví Vladana, Vladivoj, Walter, Vojslava, Vasilisa a Julián. Tak vše nejlepší vám všem. A teď pojďme na chvilku do historie. V roce 1370 Karel IV. vydal nařízení omezující dovoz cizích vín do Prahy, aby podpořil vlastníky českých vinic. Roku 1520 zemský sněm povolil Štěpánu Šlikovi razit Jáchymovský tolar. V roce 1572 dostalo Brno od krále Maximiliána II. královské povolení vystrkovat v trhovních dnech korouhvičky. Po dobu, kdy byly vyvěšené, nesměli přespolní na tržištích nic nakupovat. A v roce 1939 po uzavření osvobozeného divadla se Voskovec, Verich a Ježek rozhodli pro emigraci, protože situace v Československu byla pro ně neúnosná. Roku 1916 v průběhu první světové války po téměř roce bojů skončila bitva u Gallipoli tureckým vítězstvím nad Velkou Británií a Francií. Přidám ještě pranostiku pro tento den o svatém baziliši zima všudy čiší. A s je spojeno počasí potažmo teplota, tak přidám ty, které se k tomuto datu v roce vztahují. Nejtepleji bylo v roce 2007, to naměřili plus 12,8 stupně Celzia. A nejchladněji v roce 1789, to teploměry v Klementínu Ukázali minus 27 stupňů Celsia. Tak to bychom měli na začátek dnešního monitoru vše, máme ho za sebou a můžeme se vydat do mediálního prostoru. Dnes začneme Janem Campbellem. Porozumění smrti. Ke dní práce na příspěvku 4.1. Veřejně právní a politicky korektní média České kotliny dokázaly, že jejich kulturně vzdělávací úroveň je prakticky na stejné úrovni jako politicko-analytická. Promarnili unikátní příležitost doplnit výchovu v rodinách a vzdělání ve škole mladé a střední generace tím, že se omezili pouze na konstatování úmrtí třech osobností. Alžběta druhá celým jménem Elizabeth Alexandra Mary Windsor 6. 9. 2022. Pele vlastní jménem Edson Arantes do Nascimento 2912.2022 12. 2022. A Josef Ratzinger papež Benedikt 16. 31. prosince 2022. Média nevyužila možnost vysvětlit význam a symbol, který představuje smrt, nutnost porozumění smrti a proč smrt nemá být tabu pro lidi jakéhokoliv věku, děti nevýjímaje. Proto by se mělo o ní mluvit doma i ve škole, a také proto, že mnoho lidí dnes už nechce vidět smrt a zároveň stále více pozůstalých chce své zesnulé uložit doma, být jim naposledy na blízku možná, že se jich naposledy dotknout nebo je políbit. Benedikt 16. Josef Ratzinger Snímky z Vatikánu ukazují George Gansweina, jak líbá ruku ležícímu Benediktovi. Jeho věc je pochopit smrt intelektuálně a uvědomit si, že pochopení smrti je jiná věc, již proto může být kontakt s mrtvými velmi důležitý a také proto, že dříve byl tématem, o němž se ve slušné společnosti ani v soukromí nemluvilo sex. A smrt bývala běžnou součástí lidského života. Děti se brávaly na pohřeb svého rodiče či sourozence, mrtví byli portrétováni v rakvi. Minulé století obrátilo karty. Zrovnoprávnilo sex, tabuizovalo smrt. Součástí rituálu loučení je veřejné vyložení. Pohled na mrtvé je stejně dojemný jako děsivý. Skutečnost, že mrtvoli se ukládají na veřejnosti a fotografie mrtvých kolují po celém světě, se setkává s nepochopením a kritikou. Stačí podívat se na sociální sítě, aby jeden mohl konstatovat, v jaké duchovní bídě se nacházíme. Za zmínku stojí, že katolická rozhlasová stanice, Domrádio D. požádala pohřebního ředitele z Kolína nad Rýnem Christofa Kukelnkorna, aby zdůvodnil ukládání zesnulých jako rituál, který dává lidem možnost pochopit realitu smrti. Benedikt XVI. si přál, aby obřady spojené s jeho smrtí byly slavnostní, ale prosté. Takové přání může znamenat hodně a současně spor o to, co mělo konkrétně na mysli. Ratzingerovi příznivci kritizují, že protokol pohřebního obřadu je s odpovědnými osobami ve Vatikánu záměrně jednoduchý. Na papeže je to příliš jednoduché. Cítí pomstu bergogliánů a příznivců současného papeže. Skutečností bylo a zůstane, že vztahy mezi nimi se neobešly bez napětí. Druhou skutečnost představuje fakt, že Benedikt XVI. nezemřel jako papež, ale jako papež v demisi. To je velký a kvalitativní rozdíl. Proč? Pro případ smrti papeže v demisi totiž neexistuje žádný protokol. Svatý Stolec musel v tomto případě improvizovat. V jedné věci však bylo jasno: Benediktovo tělo bude vyloženo veřejně. Proto v pondělí ráno byl převezen do baziliky svatého Petra z kláštera Mater Ecclesiae ve vatikánských zahradách. V klášteře emeritní papež strávil poslední roky svého života. Převo se uskutečnil v dodávce stříbrné barvy, doprovázené několika kardinály. Benediktovým blízkým důvěrníkem, arcibiskupem Georgem Kansweinem a několika věřícími, kteří šli za autem pěšky. Vatikániu zveřejnil video, na kterém je vidět, jak papežovotilo vynáší z auta deset mužů v bílých rukavicích na dřevěných nosítkách k hlavnímu oltáři. Benedikt XVI. leží před věřícími oblečen stejně jako předtím v klášteře, oblečený v ornátu, s bílou mitrou na hlavě a prostým růžencem ve složených rukou. Na tomto místě je důležité hledat a identifikovat rozdíl v detailech. V případě Benedikta XVI. chybí pálium, bílá vlněná štola přes ornát. Vedle Benedikta není ani křížová hůl ferula. Proč? Obojí je vyhrazeno papežům a arcibiskupům. A místo elegantních červených boc jemné kůže, které nosil jako papež, Benedikt je obud v obyčejných černých botách. Alespoň ornát má papežskou červenou a nikoli v purpurovou barvu, která je obvyklá při pohřbech biskupů. Benediktovo vyložení stále pokračuje. Až do středečního večera existuje možnost se s ním rozloučit. Již v prvních dnech přišly desetitisíce lidí, mezi prvními byly premiérka Georgina Meloniová a prezident Sergio Mattarella. První den se očekávalo 20 tisíc lidí, jen v poledne jich podle odhadů Vatikánu přišlo vzdát Benediktovi poslední poctu více než 40 tisíc. Pelé, brazilská fotbalová legenda. Veřejně byl uložen také Pelé. Tato legenda zemřela dva dny před Benediktem, ale v Jižní Americe to bylo mnohem pompéznější než ve Vatikánu z nemocnice 80 kilometrů vzdáleném São Paulo, kde Pelé zemřel, bylo jeho tělo převezeno v koloně do Santosu, jeho rodného města. Na fotbalový stadion Vila Belmiro, kde začínal svou kariéru. Hrál zde v letech 1956 až 1974. Otevřená rakev byla umístěna uprostřed hřiště. Z moře bílých květů zůstala odhalená jen hlava o reji krále. Fronta před stadionem byla místy dlouhá i přes kilometr. Více než 200 tisíc fanoušků chtělo svůj idol vidět ještě jednou. Po čtyři a dvaceti hodinách byla rakev za potlesku rodiny a přátel uzavřena a převezena na hřbitov k pohřebnímu obřadu. Těla Benedikta XVI. a Pelého nabízejí svým způsobem jedno a to tež, i když se při vyložení projevují pozůstatky starých rituálů, možná magické rituály. Od pradávna patřilo k péči o mrtvé nenechávat je až do pohřbu o samotě, aby byli chráněni před útoky zlých vlivů. V dřívějších dobách byla smrt krále, prince nebo dokonce papeže krizovým okamžikem. Vláda se stala nejistou, protože ten, kdo vykonával moc, ji už nemohl bránit. Veřejné uložení mrtvých vytvářelo jakousi kontinuitu po smrti, dokud nebylo volné místo opět zaplněno. Kálovna Alžběta II. Kálovna Alžběta II. byla po své smrti také téměř týden veřejně uložena, avšak v uzavřené rakvi, ačkoliv účel rituálu byl stejný královská standarda, koruna, koule a žezlo na výku rakve byly v poslední chvíli nápadné. Jinými slovy, co zbylo po panovníkovi, koruna, koule a žezlo na rakvi Alžběty II. Závěr Benediktův nástupce je v úřadu již téměř deset let. Při ukládání Benediktova těla se myšlenka kontinuity, která je rituálu vlastní, stává dráždivým zdvojením dvojakost, která charakterizuje dosavadní Františkův v se stává zřejmou, že je tu ještě jeden, že úřadující osoba vděčí za svou moc pouze tomu, že se zřekne toho druhého a tato moc je pouze vypůjčena. Připomínám, že tomu bylo tak a je vždycky. Ve středověku přisuzovali právníci králům dvě těla, lidské, smrtelné a nadpřirozené, které je odlišuje jako vládce vyvolené Bohem. Jedná se o fikci politické teologie, která sloužila k legitimizaci vlády. Král má jen jedno tělo, stejně tak papež. Benedikt vždy jasně rozlišoval mezi úřadem papeže a sebou samým. Možná proto dává dobrý smysl, že se papež Benedikt XVI. svou smrtí také veřejně znovu stává člověkem Josefem Ratzingerem. Tak totiž začal svůj život a dílo. Pro nás, včetně politiků a tzv. elit, platí výzva uvědomit si, že se smrtí po sobě zanecháváme prázdnotu. Teď je na řadě CZ24 News. Centrální banky nakupují zlato nejrychleji za posledních 55 let, protože se země připravují na odchod od dolaru. Centrální banky nakupují zlato nejrychlejším tempem od roku 1967, přičemž analytici uvádějí jako velké kupce Čínu a Rusko, což naznačuje, že některé země chtějí diverzifikovat své rezervy od dolaru. Údaje, které schromáždila Světová rada pro zlato, skupina financovaná průmyslem, ukázaly, že poptávka po tomto drahém kovu překonala všechny roční objemy za posledních 55 let. Odhady z minulého měsíce jsou také mnohem vyšší než oficiálně uváděné údaje Centrální banky, což v období vyvolalo spekulace o totožnosti kupujících a jejich motivaci. Útěk centrálních bank ke zlatu by naznačoval geopolitické pozadí nedůvěry, pochybností a nejistoty poté, co Spojené státy a jejich spojenci zmrazili ruské dolarové rezervy, uvedl Adrian Ash, vedoucí výzkumu společnosti Bullion Vault, která se zabývá výzkumem trhu se zlatem. Tato úroveň nákupů naposledy znamenala historický zlom pro globální měnový systém. V roce 1967 nakoupili Evropské centrální banky od USA obrovské množství zlata, což vedlo k poklesu ceny a krachu londýnského zlatého rezervního fondu. To urychlilo konečný zánik britvůnského systému, který vázal hodnotu amerického dolaru na drahý kov. Minulý měsíc WCG odhadla, že oficiální světové finanční instituce nakoupily 673 tun jen ve třetím čtvrtletí nakoupili centrální banky téměř 400 tun zlata, což je největší tříměsíční nákup od roku 2000, kdy se začaly čtvrtletní záznamy vést. Konzervativní odhady WGC převyšují nákupy nahlášené Mezinárodnímu měnovému fondu a jednotlivým centrálním bankám, které za 9 měsíců do září činili 333 tun. Oficiální nákupy ve třetím čtvrtletí vedlo Turecko, které nakoupilo 31 tun zlata, čímž dosáhlo přibližně 29 svých celkových rezerv. Následoval Uzbekistán s 26 tunami, zatímco Katar v červenci uskutečnil největší měsíční nákup od roku 1967. Rozdíl mezi odhady WGC a oficiálně vykazovanými údaji, které sleduje Mezinárodní měnový fond, lze částečně vysvětlit tím, že kromě centrálních bank v Rusku, Číně a dalších zemí mohou zlato nakupovat a držet také vládní agentury, aniž by ho vykazovali jako rezervy. Čínská lidová banka, která přiznává své příjmy, ale možná se také snaží naznačit svou omezenou roli, oznámila začátkem tohoto měsíce, že v listopadu poprvé od roku 2019 zvýšila své zásoby zlata o 32 tun v hodnotě přibližně 1,8 miliardy dolarů. Přesto je podle zástupců zlatého průmyslu téměř jisté, že čínské nákupy jsou vyšší. Mark Bristol, vedoucí ředitel společnosti Barrick Gold Corporation, druhého největšího světového těžaře zlata, na základě rozhovorů s více zdroji uvedl, že Čína nakoupila přibližně 200 tun zlata. Nicky Shields, strateg Prokovi ve společnosti MKS Pump, která obchoduje s drahými kovy, dodal, že kdyby Čínská lidová banka nakoupila pouze 32 tun, ceny zlata by v listopadu dosáhly vrcholu o zhruba 75 dolarů níže. Ceny zlata se v listopadu obchodovaly až na úrovni 1787 dolarů za trojskou unci a od té doby se pohybují nad 1800 dolarů. Sankce Rusku způsobily značné problémy s prodejem zlata do zahraničí, který je pro jeho těžební průmysl počíně největší na světě. Podle společnosti MKS vyrábí PAMP zhruba 300 tun ročně. A na domácím trhu je k dispozici pouze 50 tun. Zároveň západní vlády zmrazily ruské devizové rezervy ve výši 300 miliard dolarů, což podle Šilce přimělo nezápadní země položit si otázku: Měli bychom mít tolik dolarů, když nám je vlády USA a západních zemí mohou kdykoliv zabavit? Podle Eše jsou ruské nákupy zlata v obdobou postupu Jihoafrické republiky, v době sankcí, v době apartheidu, která podporovala domácí těžbu nákupem žlutého kovu za místní měnu. Vzhledem k omezením na straně vývozu by dávalo smysl, aby to byla Ruská centrální banka, řekl Giovanni Staunovo, komoditní analytik společnosti UBC Group AG. Ruská centrální banka přestala krátce po začátku války vykazovat měsíční údaje o svých rezervách. Její představitelé odmítli náznaky, že nakupuje zlato. Naše zlaté a devizové rezervy jsou dostatečné nemáme žádný zvláštní úkol hromadit zlato ani devizové rezervy uvedla v polovině prosince guvernérka banky Elvíra Dbybulina. Představitelé Ruské centrální banky však dlouhodobě přikládají zvyšování zlatých rezerv strategický význam. V roce 2006 banka uvedla, že by bylo žádoucí, aby zlato tvořilo 20 až 25 jejich rezerv. V únoru 2022, kdy Centrální ruská banka naposledy zveřejnila své statistiky, tvořilo zlato 20,9 podle švýcarské soukromé banky Julius Bayer Group LTD snížila své držení amerických státních dluhopisů z více než 150 miliard dolarů v roce 2012 na pouhé 2 miliardy dolarů, zatímco zvýšila zlaté rezervy o více než 1350 tun, což je v současných cenách téměř 80 miliard dolarů. Karsten Menke, vedoucí oddělení výzkumu nové generace společnosti Julius Baer, uvedl, že nákupy Ruska a Číny naznačují rostoucí neochotu zemí spoléhat se na zelenou bankovku. Tím, že tyto centrální banky ukládají větší část svých rezerv ve zlatě, dávají najevo, že nechtějí být závislé na americkém dolaru jako na svém hlavním rezervním aktivu. Někteří představitelé odvětví spekulují, že vlády Blízkého východu využívají příjmy z vývozu fosilních paliv k nákupu zlata, možná prostřednictvím státních investičních fondů. Nadcházející měsíce prověří, zda rekordní nákupy centrálních bank byly oportunistickým výkyvem v poklesu ceny zlata, nebo zda jde o strukturálnější změnu. Ačkoliv se ceny od té doby vrátily na úroveň kolem 1800 dolarů za trojskou unci, málo kdo je ochoten vsadit na to, že se trend diverzifikace rezerv centrálních bank v dohledné době změní. Bernard Dahdach, hlavní komoditní analytik francouzské investiční banky Natixis SA, uvedl, že deglobalizace a geopolitické napětí znamenají, že snaha centrálních bank mimo západ diverzifikovat své rezervy směrem k od amerického dolaru je trend, který se při nejmenším nezmění. Teď tu mám pravdu RU a něco o Ukrajině. Rusové se připravují. Zelenský přesouvá ukrajinské gaučové jednotky CIPSO do útoku. Na nový rok ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský nařídil ukrajinským centrum pro informační a psychologické operace, aby zintenzivnili svou práci a pověřil tyto bojovníky neviditelné fronty šířením negativních nálad mezi Rusy. Jinými slovy, povolal do zbraně, v tomto případě ke klávesnicím, veškerý personál gaučových jednotek mají za úkol vytvářet negativní postoj veřejnosti k přítomnosti úprchlíků z Ukrajiny v ruských městech a vyvolávat proti nim agresy. Kromě toho se plánuje podsuchat nervy ruských bezpečnostních služeb zvýšením počtu hlášení o možných teroristických útocích a sabotážích a v případě štěstí vyvolat ve společnosti paniku a strach. Tvůrčí tým bývalého komika se usilovně snaží jak se dozvěděl kanál telegramu V. Ruka Kremlu Z. Kancelář prezidenta Z. se stavila metodiku, novou metodiku. V komentářích vyjadřují nedůvěru úprchlíkům z Ukrajiny, nadhodit témata množící se případů spoluúčasti AFU na straně úprchlíků, mluvit o tom, že v ruských městech je mnoho typařů a pachatelů sabotáží. Například, stále častěji slyším po potlesku ukrajinštinu. Viděl jsem lidi na ulici, jak ukrajinský diskutují o úderech na Belgograd. Zatímco volali policii, utekli. Jeden přítel se přestěhoval z Belgogradu do Jelanu v naději, že tam bude klid. Po dalším příjezdu zaslechl, jak si dva mladíci šeptají ukrajinsky, že měli uvést přesnější souřadnice. Kde jsou aktivní gaučovky AFU? Investigativní centrum Kvadrát zjistilo, že důstojníci CIPSO, trolové a užiteční hlupáci zdarma, emigranti a uprchlíci jsou aktivní na čatech vojenských kanálů, krimu, taxíků, radnic a měst. Nejaktivnější důstojníci CIPSO a jejich pomocníci pracují ve skupinách jako Přeslechnuto V, Černá a Bílá, Černá Listina, Čaty vojenských kanálů, mobilizovaní lidé a jejich příbuzní, taxikáři vše okamžitě šíří do dalších čatů, kolegům a známým. A obecně se trolové a boti aktivně šíří mezi lidmi, jejich mnoho i v rodičovských skupinách škol a školek a v domácích čatech. Obecně jednodušší říci, kde nejsou. Ideologičtí, užiteční hlupáci. Mimochodem, Mnozí bojovníci z klávesnicí na Ukrajině nyní nepracují ani za peníze, i když jsou placeni dobře, v průměru tisíc hřiven denně, ale za výhodu. Osvobození od povolání a odvodu na frontu. Podle odborníků z kvadrátu tvoří páteř této boto armády, zetmagoři, baltové a uprchlíci do Kanady, Evropy, USA a dalších západních zemí, Právě ti jsou v dokumentech Ipso a Cipso nazýváni užitečnými hlupáky pro svou svobodnou nenávist a ideologický boj. No a máme tu francouzský Le Courrier de Stratégie. Vysoce postavený ruský představitel vyjadřuje nostalgii po nezávislé Francii. Dmitrij Rogozin posílá Emmanuelu Macronovi střepinu z francouzské zbraně, kterou byl zraněn krátce před Vánocemi. Dmitrij Rogozin byl donedávna generálním ředitelem státní kosmické agentury Roskosmos. Předtím byl ruským velvyslancem při NATO a poté místopředsedou Ruské rady ministrů. Rezignoval na svou funkci, aby mohl radit ruským vojákům bojujícím na Ukrajině. V rozporu se západní propagandou, podle níž byl vyhozen, chtěl Rogozin odjet k vojákům bojujícím na Ukrajině, aby jim pomohl neutralizovat účinek poskytnutí softwaru Starlink ukrajinským jednotkám Elonem Maskem. Dne 21. prosince 2022 byl v Doněcku, průmyslovém městě na ruském okupovaném východní Ukrajině, zraněn střepinou která zasáhla hotel na do Doněcku, kde Rogozin pobýval. Následujícího dne se Rogozin podrobil operaci, při níž mu byla odstraněna střepina, která se zarila do krčního obratle jen milimetr od míchy. Rogozin napsal francouzskému velvyslanci v Moskvě zkaz pro Emanuela Macrona. Střepiny nalezené u Rogozinova těla pocházely z pistole Cezar. Rogozin napsal francouzskému velvyslanci v Moskvě Pierre Levimu. Oba muži se znají a společně cestovali do Ruska. Dopis, jehož text uvádíme níže, převzal Rogozin na svém kanálu Telegram. Je to násilné a dojemné zároveň, je to příběh o zrazeném přátelství. Je to výzva Rusku, které stálo po boku Francie v boji za její svobodu během dvou světových válek a které nechápe současné podřízení naší země NATO. Na hlubší úrovni je třeba změřit, nakolik našich vůdců už nevědí, co je válka. Rogozin žádá Pěra Lévyho, aby střepiny vyjmuté z jeho těla poslal samotnému Macronovi. Od bývalého spolupracovníka velmi blízkého Vladimíru Putinovi a Dmitry Medvědivovi je to jednoznačný vzkaz. Výzva francouzskému prezidentovi, který se schovává za NATO a EU, aby nemusel otevřeně přiznat, že je ve válce s Ruskem. Může být také otevřenými dveřmi k jedinému možnému východisku pro Francii, pokud si chce zachovat svoji roli v nadcházejícím světě, vystoupit z tohoto stavu nepřiznaného válečnictví a stát se opět faktorem nezávislosti, a to jak pro sebe, tak pro Evropu. K textu není třeba se dále vyjadřovat. Vaše excelence, pane Velvyslanče, s potěšením vzpomínám na naší komunikaci s vámi, na naše společné cesty na Borodinské pole a Bajkonur. Tehdy jsme hodně a často diskutovali o perspektivách rusko-francouzské politické a hospodářské spolupráce. Bohužel postoj vaší země a zemí NATO ke kultivaci vojenské hrozby ze strany Ruska v blízkosti našich hranic vedl k tragickému výsledku. Slova a činy Francie se diametrálně liší. Oficiální Paří zradila věc velkého de Gaulle a stala se jednou z nejkrvavějších zemí Evropy. Vaše země se podřídila diktátu Washingtonu a stala se loutkovým státem, jako byla vyšistická vláda, která sloužila Hitlerovým nejnižším pudům. Píšu o tom z bolestí, protože jsem vždy miloval francouzskou historii, znám francouzský jazyk a kulturu a chovám v srdci vzpomínky na slavné činy, kdy rusové a francouzi společně bojovali proti společným hrozbám. Nedávno jsem byl v důsledku podlého teroristického útoku v Doněcku vážně zraněn. Jen díky velkému umění a trpělivosti ruských vojenských a civilních lékařů jsem opět naživu a téměř zdravý. V této obálce s mým dopisem vidíte střepinu vystřelenou francouzským sabohybným dělostřelectvem Cézar ráže 155 mm. Propíchla mi pravé rameno a zarazila se do pátého krčního obratle jen milimetr od toho, aby mě zabila nebo znehybnila. Tento granát vypálený francouzskou houfnicí zabil dva mé mladé přátele, jejich ženy ovdověly a děti osyřely. Tito chlapci nás doprovázeli na naší cestě na Bajkonur. Potřásl jste si s nima rukou. Nyní byli zabiti zbraněmi, které Ukrajině dodala vaše země. Asi víte, kolik civilistů bylo zabito v Doněcku a ve frontových městech Novorosie francouzskými zbraněmi a žoldáky. To jsou stovky lidí, včetně dětí. Pane Velvyslanče, co dělá Francie v konfliktu, který západní politici rozpoutali mezi slovanskými národy? Doufám, že chápete míru své odpovědnosti za tyto vraždy. Jste mimořádným a splnomocněným zástupcem Páté republiky, nesete odpovědnost. A žádám vás, abyste úlomek, kterými chirurgové vyřízli z páteře, předal francouzskému prezidentu Emmanuelu Macronovi. A také mu řekněte, že nikdo neunikne odpovědnosti za válečné zločiny spáchané Francií, Spojenými státy, Velkou Británií, Německem a dalšími zeměmi NATO v Donbasu. Všechny naše oběti máte na svědomí, stejně jako máte na svědomí, že se na mapě Evropy objevila fašistická Ukrajina. Přijměte, pane velvyslanče, ujištění, že si vážím vašeho diplomatického postavení, ale obávám se, že vaše mise bude naprosto neúspěšná. Jsme v polovině dnešního monitoru a jdeme domů. Zase počase nahlédneme do Kverulanta. Trestní oznámení na ministra vnitra Rakušana za sfixlovaný nákup pěti vyprošťovacích vozidel pro státní hmotné rezervy za 100 milionů. Státní zpráva hmotných rezerv vypsala na podzim 2022 soutěž na nákup pěti velkých vyprošťovacích vozidel. Podle Kverulanta byla soutěž předem připravena pro jediného zájemce. Do zakázky se však přihlásili zájemci dva a tak byla zrušena. Nejen, že jde pravděpodobně o korupci, ale nabízí se otázka, proč potřebuje zpráva hmotných rezerv mít na skladě pět osmikolových vyprošťovacích aut. Když se na to Kverulant zeptal, tak mu státní zpráva hmotných rezerv odpověděla, že nákup je přáním ministra vnitra Víta Rakušana. Ten prý také státní správě hmotných rezerv předepsal technické parametry nákupu. Proto Kverulant na Rakušana nyní podal trestní oznámení. Státní správa hmotných rezerv vypsala dne 30. září 2022 soutěž na dodávku pěti vyprošťovacích automobilů s pohonem 8x8 s nosností výložníku jeřábu nad 20 tun. Nabídky mohli účastníci doručit nejpozději do 28. listopadu 2022. Předpokládaná cena uvedená v zadávací dokumentaci byla stanovena na 70 248 000 korun bez DPH. Místem dodání měly být skladové kapacity hasičského záchranného sboru. Na dodání těchto vozidel stanovila státní zpráva hmotných rezerv čas dlouhých 18 měsíců od podpisu kupní smlouvy. Jedním z těchto míst byl i sklad hasičského záchranného sboru Pardubického kraje a to i přesto, že pardubičtí hasiči již v říjnu 2021 uzavřeli s firmou Kobit Spol SRO smlouvu na dodávku vyprošťovacího vozu s jeřábem na 20 tun za částku 16 758 500 korun bez DPH. Podle kverulantových informací bylo celé výběrové řízení připraveno pro již zmíněnou firmu Kobit, která podá nabídku. Dodavatelem vyprošťovací nástavby měla být firma Everlift z Olomouce, a jeřáb bude dodávat Hyab. Everlift bude dodávat nástavbu od rakouské firmy Ample. Přitom Ample i Hyab jsou na trhutí nejdražší. Technické podmínky ušité na jednoho dodavatele. O tom, že výběrové řízení je připraveno pro předem dohodnutého dodavatele, svědčí i velmi detailní popis požadovaného technického řešení a následné bazírování na jeho plnění. Za všechny uveďme tři příklady. Na dotaz zda je možné vozidlo vybavit na místo drahého hydrodynamického mění levnější automatickou převodovkou, odpověděla státní zpráva hmotných rezerv dne 7. listopadu 22, že trvá na dodání vozidla s plně automatickou převodovkou s hydrodynamickým měničem hnacího momentu. Důvodem je zajištění jízdních vlastností vozidla a přenosu hnací síly motoru na nápravy vozidla. Ve stejné odpovědi také státní zpráva hmotných rezerv uvádí, že neakceptuje, aby výsuvné rameno jeřábu bylo ze šesti teleskopických dílů, ale trvá na tom, aby bylo složeno z dílů osmi. Když se dva z potenciálních dodavatelů zeptali, zda je možné, aby délka ramen jeřábu byla v zasunutém stavu jen 1600 mm, či dokonce 1725 mm, dostalo se jim zamítavé odpovědi s absurdním odůvodněním. Zadavatel trvá na délce 1500 mm, a to z důvodu snížení zatížení zadních náprav při tažení vozidel s vysokou celkovou hmotností. Zrušení soutěže. Lhůta pro dodání nabídek uplynula 28. listopadu, ale zprávce státních rezerv dostal patrně v rozporu se zákulisními dohodami nabídky 2. Ovšem nabídka od nepreferovaného dodavatele byla patrně nižší než od předem vybraného dodavatele COVID. A protože jediným hodnotícím kritériem byla nejnižší nabídková cena, Nezbylo státní zprávě hmotných rezerv než 30. listopadu 2022 zrušit svou zakázku s tím, že na ní teď státní zpráva hmotných rezerv nemá peníze. Přestože v závazném návrhu kupní smlouvy je napsáno, že dodavatel má vozidla dodat ve lhůtě 18 měsíců od podpisu smlouvy, a přestože na stejném místě je uvedeno, že státní správa hmotných rezerv neposkytuje zálohy. Státní zpráva hmotných rezerv jde o kšeft ministra vnitra Rakušana. Podle evidentních pletích proti veřejné soutěži je na celé věci divné i to, že výběrové řízení vypsala státní zpráva hmotných rezerv a nikoli hasiči. A opravdu hasiči taková vozidla potřebují? V Pardubicích dokonce dvě? Kverulant chtěl vidět analýzy, které by nákupu za 100 milionů jistě měly předcházet. Proto závěrem roku 2022 odeslal státní zprávě hmotných rezerv dvě žádosti o informaci dle zákona. Querulant chtěl především vědět, co vedlo státní zprávu hmotných rezerv k vypsání předmětné soutěže a kdo o tom rozhodl. Státní správa hmotných rezerv mu odpověděla, že žádnou analýzu nemá a sdělila, že nákup se uskutečňuje na přání ministra vnitra Víta Rakušana. Ten prý také státní zprávě hmotných rezerv předepsal technické parametry nákupu. Když chtěl Kverulant po státní správě hmotných rezerv zaslat kopii dopisu ministra vnitra Rakušana, ve kterém žádá o nákup vyprošťovacích vozidel a přesně specifikuje jejich parametry, tak mu státní správa hmotných rezerv dopisem ze dne 1. ledna 23 odpověděla, že požadavky týkající se státních hmotných rezerv neposkytují či nezveřejňují. Kveruland chtěl také kopii obou nabídek. Ani ty mu poskytnuty nebyly. V závěru odpovědi zprávy státních hmotných rezerv z 9. prosince 22. uvedl Judr Zbiněk Jankovský PHD, vedoucí oddělení kanceláře předsedy státní zprávy hmotných rezerv nepřímou výzvu k podání trestního oznámení. Na rámec vámi položených dotazů uvádíme, že pokud jsou vám známy skutečnosti svědčící o nestandardním postupu, pak lze využít i další prostředky umožněné platným právním řádem České republiky. Přesně to Kverulant udělal. Kverulant nyní podal na ministra Rakuša na trestní oznámení a o podezřelé soutěži informoval i Úřad na ochranu hospodářské soutěže. Kverulant bude dál pečlivě sledovat počínání státní zprávy hmotných rezerv i ministra vnitra Rakušana. Je dost dobře možné, že se o podobný tunel s nákupem předražené nepotřebné techniky pokusí znovu. Obvyklý podezřelý Vít Rakušan nemá Kverulantovu důvěru už dávno. To, když Kverulant odhalil, že Vít Rakušan v roce 2018 si zaletěl na výlet do Peru a Kolumbie a v roce 2019 pak do Austrálie a na Nový Zéland. Obě tyto cesty stály daňové poplatníky téměř 400 tisíc korun. Kverulan žádal po Rakušanovi omluvu a vrácení části peněz. To Rakušan v listopadu 2021 odmítl. Další informace nejen o Rakušanových cestách lze nalézt v kauze poslanci na výletech za peníze daňových poplatníků. A státní zpráva hmotných rezerv rozhodně není partou hodných ochů, kterým je služba veřejnosti mravním imperativem. si dobře pamatuje, jak se sklady státní zprávy hmotných rezerv v létě 2020 naplnili vatovými tyčinkami, Zakázku na výtěrové sady získala společnost Winner Group, VGSRO, a to přesto, že do výběrového řízení dodala až směšně falešné doklady. Kverulant je přesvědčen, že při této zakázce došlo k trestnému činu a proto v březnu 2021 podal na státní zastupitelství trestní oznámení. Policie jej v září 2021 odložila. I tyto podrobnosti lze nalézt v kauze nákup zdravotnického materiálu s falešným certifikátem. Tady se sluší dodat, že Querulant je v tomto směru opravdu velmi zajímavý web. Už dlouho jsme tu neměli parlamentní listy. Tak to dnes napravíme a podíváme se do nich. Dočteme se že Zeman sdělil Fialovi, proč hladíka nejmenuje. Nejde jen o kauzu zradnice. Prezident Miloš Zeman informoval premiéra Petra Fialu o svém odmítavém postoji ke kandidátovi KDU ČSL na ministra životního prostředí Petru Hladíkovi při pondělním novoročním obědě. V pořadu prezidentský presklub, který v neděli ráno frekvence 1 zveřejnil na svém webu a odvysílá ho v 18 hodin, tady malá poznámka, těch 18 hodin to bylo včera, také uvedl, že své stanovisko měnit nehodlá. Vadí mu mimo jiné, že kauzu, která zastavila proces hladíkova jmenování, bude policie vyšetřovat ještě měsíce. K Hladíkovi měl prý Zeman čtyři výhrady, z nichž pouze jednu mu místo předseda Lidovců při středeční návštěvě Pražského hradu osvětlil. Vedle pokračujícího vyšetřování korupční kauzy kolem brněnských bytů prezidentovi vadí, že Hladík má podle prezidenta nedostatečné vzdělání v oboru životního prostředí a ve stranickém tisku už publikoval inzerát, kterým hledá náměstka a další spolupracovníky pro svůj budoucí tým na ministerstvu. Zeman také uvedl, že odmítnutí hladíka nepovažuje za protiústavní, jak tvrdí vládní koalice, protože ústava České republiky hovoří o tom, že premiér ministra navrhuje, z čehož plyne, že prezident návrh může přijmout nebo odmítnout. Ústava jednoznačně říká, že premiér navrhuje ministra. Slovo návrh má v češtině naprosto jednoznačný význam, je to něco, co můžete přijmout nebo odmítnout, řekl Zeman. Příslušný článek ústavy uvádí, že předsedu vlády jmenuje prezident republiky a na jeho návrh jmenuje ostatní členy vlády a pověřuje je řízení ministerstev nebo jiných úřadů. Už jsem o tom s premiérem mluvil a nevidím důvod, proč se k tomu vracet, uvedl prezident na dotaz, zda věc ještě hodlá s fialou řešit. Lidovci v pátek rozhodli, že na nominaci trvají a hladích bude na ministerstvu dočasně náměstkem počítají, že věc vyřeší konec Zemanova mandátu v polovině března. Jak rozhodne budoucí prezident, je na něm, konstatoval Zeman. K tomu, že o svém názoru premiéra informoval dva dny před schůzkou s Hladíkem Zeman, uvedl, že považuje za loajální, aby se s premiérem nepřekvapovali. Řekl se mu přesně ty výhrady, které Hladíkovi uvedl prezident. Není podle něj pravda, že Hladík později jeho výhrady vysvětlil ze čtyř výhrad vyvrátil jednu a to tu nejméně důležitou. Uvedl s tím, že vycházá z chybné informace o domovní prohlídce u Hladíka. Prezidentovi vadí, že kauzu, která zastavila proces Hladíkova jmenování, bude policie vyšetřovat ještě měsíce. Jmenování politika by v tom případě považoval za neuvážené. Prezident také nepokládá za vhodné, že hladík nabízel místa na ministerstvu před svým jmenováním a to přes stranický tisk. Za nedostatečnou pokládá údajnou hladíkovu odpověď, že ho k tomu vyzval předseda lidovců, který ministerstvo vede dočasně, Marian Jurečka. Poslední výhradou zemana je, že hladík nemá odborné vzdělání a nepublikoval v odborném tisku. Kauzu kolem privatizace brněnských bytů považuje za závažnou. Dodal, že prorůstá několika stranami, včetně KDU ČSL. Před loni při vzniku Fialovy vlády Zeman nechtěl jmenovat ministrem zahraničí Jana Lipavského od Pirátů. Vyčítal mu nízkou kvalifikaci nebo jeho vztahy k Izraeli a Vyšegrádské čtyřce a doporučil mu, aby se kandidatury zdal. Fiala tehdy uvedl, že nominace na členy vlády měnit nebude nakonec prezident i přes výhrady Lipavského šéfem české diplomacie jmenoval. A já už k tomu jenom dodám, když Zeman mohl jmenovat Zmetka Lipavského, tak klidně může jmenovat nějakého černoprdelníka. Stejně je to ve vládě všechno stejná pakáž a když může být elektrikář ministrem financí a prodavačka mobilů šéfkou sněmovny, tak tam klidně může být jmenován i kůň anebo nějaký hladík. Dnes se stalo něco, co jsem si ani ve své bujné fantazii neuměl představit. Zkrátka dobře zjednoduším si to a beru si kruce komentář z pravého prostoru. Autorem je Jan Bartoň. Naprosto nečekaný je rozsudek soudu nad Andrejem Babišem. Zdálo se, že si Babiš odnese podmínku a peněžitý test a místo toho její soud zprostil viny. Jak se to promítne do prezidentské volby? Případ Čapí hnízdo má zatím překvapivé rozuzlení. Soudce Jan Šot vynesl nad Andrem Babišem i Janou Naděvou rozsudek, který je v plném rozsahu sprošťuje viny. Babiš po rozhodnutí soudu uvedl, že je rád, že justice je nezávislá. Nevinen. Jsem velmi rád, že máme nezávislou justici a soud potvrdil, co jsem od začátku tvrdil, že jsem nevinný a nic nezákonného jsem neudělal, uvedl Babiš. Verdikt pro Mladou frontu dnes zhodnotila i Jana Naďová. Jsem velice šťastná, že nezávislý soud potvrdil to, co říkám celé roky. Děkuji soudci i senátu za objektivní rozhodování, uvedla Naďová. Naďová dále po zprošťujícím rozsudku ocenila, že justice rozhodla nezávisle i v tak náročné a komplikované kauze, jako bylo čapí hnízdo. Soud jasně prokázal, že rozhodoval na základě důkazů, faktů a zákonů, nikoli na základě nějakých domněnek a mediálních výstupů, dodala. Je velmi pravděpodobné, že se žalobce odvolá a případ tak bude žít dál svým životem. Nicméně, a to je potřeba také zmínit, že žalobce Šaroch sám Babiše i Nadějovou viny sprostil a pokračoval v trestním řízením pouze proto, že tehdejší nejvyšší zástupce Juder Pavel Zeman toto rozhodnutí zvrátil a Babiše a Naďovou musel Šaroch dále stíhat. Verdikt bude šokující zejména pro Babišovi politické konkurenty. Máme před prvním kolem prezidentské volby a i když se státní zástupce odvolá, Babiš má velký prostor využít tuto kauzu ve svůj politický prospěch. Jeho konkurenti v boji o hrad tak ztratili tu nejtěžší munici, kterou Babišem ostřelovali. Může se tedy stát, že Babiš s přehledem postoupí do druhého kola a jak to dopadne v druhém, je po osvobozujícím rozsudku také nejisté. Před mnoha týdny jsem osobně v komentáři vyjádřil přesvědčení, že Babiš i Petr Pavel by se neměli stát prezidentem kvůli své bolševické minulosti. V případě, že by se oba dva dostali do druhého kola volby, přitěžující bylo dle mého soudu to, že je Babiš trestně stíhán a řada lidí, včetně mě, by asi volila menší zlo. Nyní po osvobozujícím rozsudku žádné menší zlo v souboji Babiš kontra Pavel není. Oba se ušpinili v éře bolševika a jsou z mého pohledu stejně vyni. Pavel zůstal věren armádě a přešel na stranu nového režimu. Babiš se zapojil do podnikání a je z něj čtvrtý nejbohatší člověk v Česku. Čapí hnízdo na něj vytáhli účelově, což jsem za poslední roky mnohokrát zdůrazňoval, protože ohrožoval mocenskou roli ČSSD i ODS. ČSSD na souboj s Babišem nakonec stejně doplatila a byla odejita z poslanecké sněmovny. ODS se zachránil za cenu nesourodé koalice, kdy nic zásadního nepředvádí a pokračuje ve stylu vlečení událostmi. Závěr. Načasování procesu na období prezidentské kampaně a vynesení osvobozujícího rozsudku pár dní před prvním kolem volby je pro Babiše doslova živou vodou. Jak volby dopadnou, se ukáže, ale zdá se mi, že Babišovi postup do druhého kola nemůže uniknout. A druhé kolo? To si v současné chvíli nedovolím vůbec predikovat. Upřímně řečeno, já taky ne ale dovolím si přidat něco málo komentářů veřejně známých osob. Takový Miroslav Kalousek říká, Babiš se trestného činu nedopustil, nezbývá než důvěřovat soudu a vzít to na vědomí. To nic nemění na hanebném chování nejenom v tomto případě. To nic nemění na tom, že takový člověk se nesmí stát prezidentem České republiky. A jeho protikandidát a soupeř Generál Petr Pavel vyzývá velkými písmeny. Pojďme Babiše porazit ve volbách. Babišovi posílenému rozhodnutím soudu a o voliče středuli se musí postavit někdo, kdo má potřebné zkušenosti a největší bitvy už má za sebou, nabádá a slibuje, Babiše s vaší podporou porazím ve volbách, pojďte volit. No a komentátor Petro Smichopulos, zakladatel facebookové skupiny Keci a politika, má jasno. Po rozsudku nad Babišem mají Hilšer a Fischer na stáhnutí kandidatury ještě tak den dva a budou za hrdiny voličů. Oba kandidáty ve svém tweetu označil, aby jeho výzvu nemohli ignorovat. Závěrem lze říci, teď teprve Babiš rozjede prezidentskou kampaň. No a máme tu dnešní poslední příspěvek. Jeho téma je v skutku výživné. Znásilnil mě. Ve čtvrtek jsem si přečetl na serveru Praha In, že se na policii obrátil jakýsi 39-letý masér s tím, že ho znásilnil poslanec koalice spolu. V zápětí na to reagovala KDU ČSL tiskovou zprávou, že to samozřejmě není pravda, a že poslanec všechno popírá, že naštění z uvedených skutků jsou zcela smyšlená a nikdy k nim nedošlo. Pak vylezlo na světlo boží, o koho jde. Lidovec Jiří navrátil. Zkrátka začátek jako sferim. Už jen dodat: já nic, já poslanec. Já nevím, nebyl jsem u toho, za to KDU asi u toho byla a ještě jim k tomu svítila. Když to strana tak vehementně popírá. Když ví, řečenou mainstreamem, oblíbenou citací, je to kampání. A věřit jim přece musíme. Vždyť jsou furt spolu. Lidovec. Tedy kazatel křesťanských hodnot a bojovník za tradiční rodinu a podobně. V skutku zajímavé. Na druhou stranu, no a co? Křesťané přece mají nařízeno miluj blížního svého. A ti, co se združují v černoprdelnické straně, to dovedli k dokonalosti. Proto není radno se vyskytovat v jejich blízkosti. A pozor, znovu připomeňme, patří do spolku spolu, což je symptomatické, protože spolu znásilňuje celou republiku a někteří poslanci, jak je vidět, jsou iniciativnější než jiní. Nakonec náma vyjevou se všema a s každým osobně. Ovšem jsou lidé, kteří nechápou, že po každodenní náročné práci poslance, v tomto konkrétním případě člena rozpočtového výboru, protože vymyslet, jak tenhle národ ožebračit je skutečně náročná práce, se musí dotyční nějak odreagovat. Třeba jako fráterníci v zákristy či na faře. Vzorem budíš Vatikán. Jen si říkám, že tihle katoličtí soudruzy byli na chlapečky, ale no, Hold změna je život a pokrok nezastavíš. Tudíž je také pochopitelné, že i proto se musí poslancům zvednout platy a všemožné náhrady, protože díky zdražení energií i odměny za masáže ve služebních bytech razantně podržily, takže by měla vzniknout při poslanecké sněmovně nějaká vládní agentura nebo ještě lépe nějaká nová vládní neziskovka, která by tyto aktivity řešila hromadně, z čehož by potom mohly plynout množstevní slevy, a lid obecný by konečně měl v ruce hmatatelný důkaz toho, jak vládní poslanci umí šetřit. Navíc by ty neziskovky kontrolovaly, zda při samotném výkonu nejsou nezodpovědně odkládány dva svetry. A taky by to už chtělo nějaký nový deštník, aby nikdo nemohl padnout. A k tomu samotnému obvinění. O osud toho lidovce, milující bližního svého, netřeba mít i starost. Netřeba se o něj bát. Rakušen napíše policajtům, jak to mají šetřit, soudce o šéfu je Blažek, dvousvetrová Markéta nám z Empireu vysvětlí, že svému lidoveckému kolegovi věří stejně jako kdysi Ferimu, kandidát na prezidenta Fischer, pocházející ze stejného hnízda ho podpoří, herecká smetánka se za něj postaví, No a když se to bude zdát málo, tak milion chlívkaři svolají před nějaký kostel schromáždění na jeho podporu. No a pak se to zamete pod koberec, což nám slavnostně oznámí Jurečka s tím, že to byla nepřátelská zpravodajská hra řízená Putinem. Když to vezmete čistě statisticky, tak homosexuálů byla kdysi prý 4%. Když dnes otevřu jakékoliv mainstreamové médium, tak mám pocit, že těch LGBT je více než 20%. Poslanecká sněmovna je reprezentativní vzorek naší společnosti. Při počtu 200 poslanců to znamená, že ve sněmovně jich musí být tak 40. Možná ještě víc, když vidím, jak k tomuto problému hlasují. Když budete myšlenku rozvíjet dále, tak ve sněmovně je 50 žen a 150 mužů, čili jedna ku třem. Někde jsem četl, že poměr gay lesba je dva ku jedné. Nevím, neověřoval jsem si to v chytrých pramenech, ale pokud je to pravda, tak máte sami možnost si spočítat, jak na tom sněmovna je. A klidně si mě kritizujte. Skončil nekorektní fejeton. Jak jsem avizoval, tak se jednalo o poslední příspěvek dnešní plavby monitoru ve vodách mediálního prostoru. Ještě než se s vámi, přátelé, rozloučím, chci opětovně upozornit na jedno volební heslo, které rozhýbalo smrduté vody před volební kampaně. Heslo odvolám vládu. Je skvělé, že tohle heslo není jen prázdným plácnutím do vody, že jeho autor Jaroslav Bašta si za svými slovy stojí. Vedle něj jsou veškeré výroky ostatních tak preferovaných slouhů, kandidujících na prezidenta jen dutým duněním prázdných sudů, respektive prázdných hlav. Je to takové světýlko na konci tunelu. Teď už mohu jen říci, od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí, ovšem dáli bucha cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.